My vás vítáme zpátky ve hře, tentokrát už z duelu Cyborg Factory versus Iron Team Gaming, kde nám právě teď započala druhá minuta. A Iron Team Gaming se v pěti formují v jednom keři u top linky, což není úplně normální začátek a vypadá to, že Iron Team Gaming jsou šibalové a něco tady budou chtít vyšmelit. Bude to zajímavá strategie, možná budu se pokusit kontestit enemy blue buff, což bych vůbec nebylo špatné, obzvlášť, když mají Lee Sina, který může, dá se říct, asi bys mohl se mnou souhlasit outsmite, možná i Kyle, nebo já nevím, nebo jim ještě ochnout z té džungle, že bys to vůbec nebylo... Takhle, Lee Sin, když bude pozadu, když Kyle stáhne sebou, jungleři se stáhnou, aby byli oba dva pozadu, tím myslím nějaká potička, level jedna, nebo oba dva ztratí buffy, tak Lee Sin je jungler, který se z toho ještě relativně dobře dokáže vylízat oproti Kayle, která na tom opravdu hodně trpí. Jsem celkem aj překvapen celkově z toho piku Kayle na Dirgena, aby jsme to vůbec předtím v historii neviděli. Nakonec vypadá to, že Iron Team Gaming jdou hodně agresivně do nepřátelské jungle, kde buff berou víceméně zadarmo, protože kromě toho, že nemá kdo zastavit, tak jsou hlavně v pěti lidech a to už nasvědčuje tomu, že tady se jedná o nějaký korejský swap. No, to prostě s tobou souhlasím, tohle se praktikuje v Koreji 24/7. Tím, že si oba jungler, jak jungler, tak topař si vyzvedne site neboli s tím malý kempy společně, tím pádem si shernou XP, oba dva hodí level 2 a ve čtyřech lidech jdou pušnout top. Tady udělají trochu jinak, zajímavější strategii. Každopádně s Braumem můžete i rally divenout, oni si možná tohle neuvědomou, Swaglow si to asi uvědomil, jelikož portí zpátky, ale možná to nebude stačit a je v problémech. Tohle bude hodně zajímavé, tohle bude hodně zajímavé, čtyři hráči Iron Team Gamingu iniciují na Irelio, která Blade Surgeon skáče zpátky pod věž. Hidan je ten, který chce natankovat věž, ale Anxer dostává turret hit a nakonec je z toho ještě executed, ale first blood pro Alucarda. A Iron Team Gamingu, když to nevyšlo úplně dokonale, tak pořád získali ten first blood a vyhnali Irelio. Tady Hidan nechtěl být skumbáž, nechtěl vyžírat creepa, tím pádem nechal se zabít od turety, každopádně to nevadí. Taky tak, zabíjou Irelio, která se trochu dostane do pozadu, když teďka srovnáme s Mundem. Mundo má level 2 a ještě Irelio má stále level 1, každopádně budou tam jak creepy chybět, bude tam velice... Bude to poznat, jako na té lince, v moment, kdy se Irelia opět ukáže 1v1 proti Mundovi, tak bude tam trochu problém. Na rozdíl, kdybychom srovnali early game týchto dvou čampionů, kdyby čistě od začátku, bez jakýkoliv nevýhod se do sebe pustili, tak určitě by Irelia byl silnější. Na tom si můžeme zhodnout, že Mundo je jeden z těch nejslabších early game picků, který můžete mít. Chcete spíš být pasivní s Mundem, chcete farmit pomocí Qčka a hlavně neumřít, protože je tam nějaký pressure, že můžou vás začít divovat od level 6. Obzvlášť, když mají Xerath, si vzal Xeratha, tak může s tou long range ultimátkou pokusit se možná forcenout nějaký killy. Mají Kayle, která má... ultimátku, wow, tady si budou odnášet celé draka, to může být zajímavé. Sice drak už nedává tolik co dřív, ale tahle hra je úplně neskutečně napěchovaná tempem, které z toho vyloženě srší opravdu oba dva týmy. Ať už Cyborg Factory, Iron Team Gaming, kteří to vyprovokovali, nebo Cyborg Factory, kteří na to hledají odpověď, tak oba dva přešli na ten asijský styl hry a vypadá to, že Iron Team Gaming to měl natrénované, ale Cyborg Factory se nenechali překvapit, nenechali se vyvést z míry. A můžeme říct, že i přesto, že ztrácí jednu turetu na topu, což je docela dost výrazné, tak odpověď drakem něco málo stahuje. A vidíme, že Cyborg Factory, i když na to nebyli připraveni, tak umí na to odpovědět. Jde vidět, že stále drak v týhle early life nedává zkrátka tolik jako turet, takže dvě turety vám dá i trochu víc goldů, než by mohl dát ten drak a jedna tureta. Může to trochu i znepříjemnit top lane pro Irelia, která nemá vůbec žádnou vizi nebo kontrolu nad top linkou, jelikož poslední turet, který tam zbývá, je inhibitor turet, který může být celkem dost risky, ale naštěstí Mundo nemůže být jeden z těch champů, který může pressurovat do toho inhibitor turetu. Kdyby tam bylo například něco jako Jax, tak by mohla mít problémy, jakmile by se dostal tenhle tým do mid-game fáze, kde opravdu může být ten turet v ohrožení. Každopádně vidíme, že Dirken nakonec je na tomhle celkem dobře, i přesto, že proběhl swap, tak není pozadu. Sice neproběhly samozřejmě žádný gengy, tady možná bude v problému. Kterou Dirken společně s démonem nahánějí Imiho, který backnul zpátky pod tier 1 taretu na midu. Tudíž bude v pořádku, VR mu přišel pomoct, protože tohle je push od 4 hráčů z týmu Cyborg Factory, kteří se s tím vůbec nemazlí se s tím. Oni opravdu
chtějí ten objektiv jednu turec získat zpátky a využívají toho, že Iron Team Gaming s tímhle nepočítali. Jinx je na botlince, Imi nemá manu. Hidan přišel pomoc VRemu, je to hlavně nad kvůli tomu, aby nedostal dive, ale nakonec je Hidan ten, který se bude muset bát toho, aby nedostal dive, musí flashovat pryč, ale Sparhill tam a přežívá. A ani Qčko od Demona neboli od Sony na tom nic nezmění. Tohle možná bude tureta pro tým Cyborg. VRe ohromný damage, ale jen tak tak dostává delete od Xeruta, který perfektně snipuje za Xerata. A tohle budou dobré slovní hříčky, ale krásně zahraný od Cyborg Factory a najednou to pomalu stahujou a rozdíl už je jenom 500 goldů. To jim hrozně dá strašně napřed, obzvlášť je to jedno, že trochu prohrávají momentálně na Global Goldy, což ale ten, se teď právě ten neděje, protože získali tady. Přesně tak, povedlo se jim před, i když je to třeba jenom 100 goldů napřed, teďka je to momentálně trochu víc než 100 goldů, protože všechny ty killy, co se tady, nebo kill, co se tady pozbírali, hlavně denainuli spoustu, jak Lee Sinovi jeho ruky. Oh, tady možná bude Xera v problémy. Bude se ale chtít otáčet, protože ví, že přijdou trepky od Alucarda, přesně tak se dělo. Můžeme říct, že perfektně zahrál Midas týmu Cyborg Factory právě teď. Určitě výborně zahrané, obzvlášť na tomhle nejvíc vytěží Kog'Maw, Fox na Kog'Mawovi, který má asi free farmu na botlince, ale možná tímhle nebude to stačit, jelikož tým ITG se rozhodl, že to odpoví taky pushem mid turety. To je docela rozumné, i když Dirtgen to nechce nechat zadarmo za žádnou cenu, ani Demon s levelem 3, který nemá manu. Tohle bylo hodně riskantní od hráčů z týmu Cyborg Factory, Demon ale přežívá, wow. Nepřežívá. Poslední vteřina Ignitu a Imi se odnáší kill. A v polovině 8. minuty tím pádem posouvá zpátky do vedení tým Iron Team Gaming, který kromě zdarma Tarety získal flash na dvou hráčích a ještě kill. Velice dobře zahrané, uvědomili si, neboli spíš můžeme tady vidět tu sílu Lulu, která vám nabízí ten pressure v early gameu, obzvlášť když máte level 6, tak zkrátka tam nedá se téměř nic udělat, sice Xerath má nějaký wave clear, šlo vidět, že to nestačí, jelikož se Jinx trochu povedlo, dá se říct, odchytit Xerata, nebyli minimálně ho trochu nadimidžovat, aby se nemohl tak zkrátka dovolovat, a možná tady bude problém. Hidan s pár heltama utíká zpátky, Angster mu to pomáhá kajtovat, nicméně Alucard se připojuje na party, tady přichází TP ze strany Cyborg Team Factory, navíc Cyborg Team Factory, ježiš, já meluhom, to je hrozný. Účko od Xeruta nestačí na zabití Imiho, ale dostatečný damage vyprodukovali jako tým na zabití alespoň jednoho z hráčů týmu Iron Team Gaming, další kdo padá k zemi je Alucard a třetím targetem byl VRe a Cyborg Factory teďka zahráli úplně neskutečnou akci, i když to vypadalo naprosto fatálně pro ně a víceméně jak AD carry, tak support byli v situaci, kdy ze které jsem neviděl šanci, kudy by mohli utéct, tak najednou se to celé zvrtlo a kromě toho, že teď vedou na killy, tak hlavně vedou na goldy a Iron Team Gaming si maximálně jak říkají, co se to sakra právě teď stalo. To si možná bude říkat i Imi, který dostává damage od Xeruta, nicméně support Iron Team Gaming už přichází, není tím nikdo jiný než Hidan. Angser bere první kill, který mu dopomáhá k tomu něco pochytat. Trefené Qčko a follow-up od VReho, který bude házet safeguard právě teď na Hidana, nemůže ale hodit Sonic Wave na nic jiného než na katapult. Demon ještě utíká malou chviličkou, ale kill si bere Imi, takže nakonec to pro Iron Team Gaming vyšlo ještě relativně dobře. Spoustu akcí vidíme po celé mapě, možná tady si uvědomuji, že Xerath bude v problémech. Xerath chytá dvě kléčka, od Iron Team Gamingu najednou přichází Sonic Wave a Alucard si účkem bere kill zdarma. Výborně zahrané, no, dá se říct, že celá kontrola nad mapou, vidíme jakou mají vizi, neboli ty hluboké vardy, které položili do týmu Cyborg Factory, odnáší si další kill, z tohohle můžou vytěžit i turetu, celkem podstatné pro tenhle tým. I přesto, že se jim povedlo tyhle killy odchytit, tak momentálně Xerath bude na tom velice dobře, obzvlášť, že si vyzvedl dva killy. Možná tady bude Demon v problémech. Perfektní flash, ale on... No, nakonec to vyšlo perfektně. Vypadalo to hodně zajímavě, tahle situace od VReho, který flashnul dál, než by si představoval. Nakonec z toho ale vyšli dobře a můžeme říct, že Insect Play zajistil Iron Team Gamingu další kill. Výborně forcenutý kill, obzvlášť, že ještě teďka se to otevřelo na možnost na draka. Demon je úplně mimo pozici, nesmíme zapomnout, že nemá ani level 6. To stejně sice nemá Hidan, ale mají Imiho, který může zachránit situaci svojí ultimátkou, ale budou se pokoušet do kontestu. Xerath odstřeluje VReho, který padá k zemi, teď tady chybí smite, ale draka už
získává nakonec Dirtgen a Fox bere další kill. Tohle je neskutečná hra, já nevím vůbec, já prostě nevím, tohle co je si solo o tom, já nevím, co si o tom myslet, mezi tím Angser zabíjí Irelium na topu, tohle je šílený solo queue. To jsme ještě v Hitpoint Masters neměli. Extrémní solo queue. Ale Xerus tohle neustále těží, už má 4 killy, jakmile se zastaví týmy, tak opravdu bude bolet. Já bych se celkem bál, celkově já moc nemám rád Xerata v tenhle moment, jelikož po remakeu mně přijde, že ta ultimátka zkrátka nedělá to, co dělávala předtím. Ten damage sice tam je, ale strašně snadno se může dožnout, ale možná Fox bude v problémech. Uvidíme, že jeden se do toho otáčí do Beareho, který dostává za 1/6 svých healthů, to docela bolí, o něco méně Hidana, který může pokračovat dál, protože Braum, tudíž ho to vůbec nezajímá, kvéčko do Foxe, který sice nemá manu, ale healthů má ještě dost, to znamená, že nemusí se bát nějakého pouku, ať už ze strany Mundalicina nebo Hidana, který sice by rád šel do nějakého olinu, ale Healthbar mu to zrovna teď nedovoluje. A zbytek týmu Cyborg Factory se mezi tím formuje na midu. Jsme na konci 12. minuty. A i přesto, že Cyborg Factory vedou, tak hra je neustále strašně vyrovnaná. A jak kdyby se sype jak písek. Z jedné strany hodin, na druhou stranu hodin. A úplně krásná ukázka byla ta situace na Draka. Iron Team Gaming se berou kill relativně zdarma, jdou na Draka, tam dostanou skoro ESO a ještě pochcípaj, aby jim vyžrát Draky, že jo. To, teď to stejné. Iron Team Gaming dominoval na midu, vytlačoval svého oponenta a najednou Cyborg Factory berou kill a najednou je Veare ten, který iniciuje, jde hodně rychle k zemi, Safeguard by mu mohl dopomoct útěku, to se ale neděje, protože Dirtgen má příliš velký damage, Zveglal bere jeden kill, je tím mrtvým Hidan a Xerut se stanem flashuje dopředu Angserova ultimátka, ale stačí na sustain, nebo jak bych to řekl, k jeho přežití. Přesně taková, ale Xera se pokusí ho odchytit pomocí ultimátky. To si nemyslím, že neuspěšně. Úplně reálné, jelikož mu to už bylo opravdu daleko a ta jeho mobilita rozhodně není malá. A hlavně jde to vždycky poznat, v momentě, kdy Xera aktivuje svoji ultimátku, tak už vidíte, nebo můžete očekávat, obzvlášť když máte vy málo životů, takže to půjde po vás. Velice snadno můžete celkově dožnout jeho ultimátku, každopádně se mi líbí ta kompilace. Pomocí Kog'Maw a Xerath máte tady velký poke ze strany Cyborg Factory. Možná tady bude Fox v problémech, nakonec používá heal, aby mohl přežít, takže bez problémů si zdrhne. Každopádně kompilace, kterou tady tým Cyborg Factory má, pomocí Xerath, pouku pomocí Kvéčka, neboli všechny od spely téměř teďka poukují, můžeme říct, po reworku. To stejné Kog'Maw v svojí ultimátku, tak tady máte výborný siege comp, který můžou zefektivnit pomocí Xerapha, který momentálně si vybral 4 killy a jakmile se dostaví ten ability power, tak bude opravdu bolet. Nezbýváme než souhlasit, přece jenom už teďka Mundo s red buffem a ještě navíc Space of the Mountain. A to nebude Angser, úplně tohle šíze. Staví úplně vždycky, myslím si všiml, ten Face of the Mountain je to jeden z jeho častějších itemů, myslím, že to už vidíme tady po třetí snad na Angserovi. Možná i po čtvrté, přece jenom Mundo je jeden z jeho nejhranějších championů, jste tak jako Hidanův Braum, který ale aktuálně bohužel vůbec nic neudělá, jelikož Xerut je příliš mobilní na to, aby mohl být odchycen. A já opět čekám nějaké iniciace od Veareho, kterému pomalu dobíhá cooldown na flash. Jsem celkem zvědav, jak bude teďka tenhle teamfight probíhat. Určitě to bude jeden z těch klíčových teamfightů, který tuhle hru rozhodne, protože stále 3000 goldů není až tak velký rozdíl. Každopádně tady budu se hodně to pokoušet. Jako na své glole ten, který iniciuje a Lucard je hodně rychle k zemi a dostává rychlo růst od Lulu. Díky tomu přežívá Kaitu je dozadu, perfektní kick od Veareho. Otáčí celou situaci, protože Dirgen je najednou ten pod půlkou okamžitě vymazaný, nestihl dát ani účko, Veare se stahuje zpátky. Angser se mezi tím naportil do nepřátelské jungle a běží přímo na midlane, kde se snaží něco chytit. Trefuje kvéčko na Foxe, ten musí flashovat přeze, Démon by měl být dalším targetem. Iron Team Gaming pokračuje dál, protože Démon s tím nemůže vůbec nic udělat, padá k zemi ve prospěch Imiho. A v 16. minutě se najednou otevřeli brány těm velkým teamfightům, které vypadají, že budou ve prospěch Iron Team Gamingu. Velice důležitá ultimátka od Veareho, myslím, s kompilací od Alucarda se svojí ultimátkou, dá se říct, že jak jsi říkal, nestihl ani vůbec Rutgen zareagovat a naprostý delete tam dostali dva hráči týmu Cyborg Factory. Každopádně
bych se celkem děsil toho Munda v late gameu a i celkem chápu, že Fuxy piknul Kog'Maw. Uvidíme, jaký build se rozhodne stavět. V momentální metě se staví hodně často Blade a do toho Trinity Force, nebo spíše naopak, abyste měli ten early pressure. Každopádně je to pochopitelné, že chce ty procentování životy ubírat co nejdříve, co to půjde na Munda, jelikož už ty tebe pomalu má a ty životy opravdu se tam už začínají u Munda rýsovat. Vidíme, že už má 2500 životů, což už zrovna není málo a určitě Botrk bude z tohohle velice efektivně těžit ty životy, nebo ten damage, ten bonus damage, který budete dávat s tím Botrkem, bude opravdu velký. Damage s Botrkem je vždycky velký, toho se bát rozhodně nemusíme. Za malý moment už bude třetí track na scéně. A já jsem zvědavý, jestli jeden z týmů se pokusí nějakým způsobem tenhle objektiv získat na svou stranu. Všechno nasvědčuje tomu, že Cyborg Factory je tým, který je agresivnější v té early game, který chaseuje ty killy, otvírá teamfighty, ale Iron Team Gaming má teď pozici a Hidan má hodně špatnou pozici, dostává ale účko od Lulu a díky tomu přežívá burst od Xerata, situace 4-5, ale teď je naprosto jednoznačná a Cyborg Factory, přestože ztratili účko na svém AP carry, tak mají výhodu jednoho člověka a ta Sona ult oproti spellům od Hidana, které tam zkrátka nebudou, bude hodně chybět a Lukár také nemá malý pouk, mezi tím co Swaggle teďka bude nějakým způsobem vymýšlet, jak iniciovat stejně jako Veary, který ale se musí stáhnout safeguardem na Imiho a Hidan se portuje zpátky. Pokud teďka se spawne drak, tak ho Cyborg Factory budou mít zadarmo. Rozhodně momentálně nemůže s tím tým ITG nic dělat, obzvlášť jak jsme viděli ten pouk, nebo ta kombinace toho pouku od Kog'Maw pomocí Xerata je opravdu velká. Viděli jsme, že přímo jenom díky tomuhle pouku byli schopni vykombinovat jednoho člena úplně mimo, nebo jeho úplně vymazat jednoho člena, téměř bylo mu myslím 50 životů. Jde vidět síla, kterou tady tým Cyborg Factory má a nesmíme zapomenout, že tohle bude pouze jenom sílit. Ten damage, který budou rozdávat, bude čím dál větší, protože Kog'Maw, nejslabší část Kog'Maw je ten začátek, kdy ještě nemá ty itemy, nemá sice range hlavně, protože nemáte ani dvojité Včko na vysokém ranku. To stejně můžeme říct pro Xerata, který nemá až tak velký clear, možná bude problém. Xerud musí flashovat zpátky, nicméně Iron Team Gaming ho dál nahání. Účko od Démona nebyli crescendo, padlo na dva targety. Účko od Jinx by ale měl dost produkovat společně s Vearem dostatečný damage na jeho vymazání, což se také stalo. Vear si ani neuvědomuje, že tankuje nějakou turret, uvědomuje si ale, že ho chaseuje jak Swaggle, tak Dirgen hrající za Kayle. Mezitím co Vear používá defenzivní kick, Účko společně s W od Foxe stačí na jeho zabití. A mezitím Démon zabíjí Imiho a pokračuje se dál, protože Cyborg Factory jsou nenažraní a pokračují. Berou další kill, který nehydan. Alucardovi trepky na to nestačí. Swaggle dostává hodně pokajtováno. Nemůže si dovolit jít dál bez follow-upu od jeho spoluhráčů. Kvéčko od Munda by mělo být dostatečným slowem pro zachránění alespoň AD carry. Slow bohužel použitý na Démona, kterému je to úplně jedno, protože chaseuje Irelia s Dirtgenem, nikoli Démon. A Fox to úplně, jak bych to řekl, dal tomu takovou tu čepičku, protože v moment, kdy celý tým Cyborg Factory naháněl jednoho z hráčů a Fox tam jenom plival ty svoje ultimátky a Alucard pořád utíkal a utíkal. Utíkat by měl Yangtze, který potkává Xeruta právě teď v džungli, nicméně Účko mu dává fakt hodně velký boost na to, aby mohl utéct úplně v pořádku a to je jenom takový to bitch boss, I'm out, see ya. Obzvlášť s Mundem je to velice protivné. Jakýmkoliv způsobem chytnout Xerus sice má damage, ale na Munda to zkrátka nebude stačit. Každopádně vidíme, že oba týmy jsou stále ve silným postu a možná Dirgen bude v problémech. Yangtze potkal Dirgena, heal padá právě teď na Irelia, která dostává movement speed a společně s Hidden Stylem a Equilibrium Strike, který zprostředkoval slow, dává Dirgenovi relativně snadný kill a Iron Team Gaming se snaží alespoň něco získat na botlince a vypadá to, že vyměnili svého spoluhráče za věž. Fox je dalším targetem Iron Team Gamingu, spadá do trapek a tohle je dost jednoznačný kill pro Alucarda, který dostává z pasivky movement speed a tím pádem ho ani nehitl, damage od Kog'Maw. Xerud je dalším targetem, kterýho se Alucard vybral, nicméně zatím není schopný ho jít do diveu a pozice Xeruta rozhodně nebyla až tak špatná, aby se nechal odchytit někde mimo. Rozhodně ne, víme, že celou dobu, co se tady stávaly ty botlane akce, tak Swaggle spušoval neustále top lane. Každopádně, i přesto, že Mundo momentálně dobrým postup, tak podle mě se nemůže, Irelia nemůže se zkrátka dovolit na tohle Mundo, protože tenhle moment hry už je celkem dost heavy. Jak s hápkama, který má, tak už ten regen. Každopádně je to velice zajímavý build s tím Face of the Mountain, opravdu
hned na začátku na ten swap, je to výborná kombinace, jelikož on ví, že bude vedle 4 lidí, takže má komu rozdávat ty staky z toho Face of the Mountain, neboli předtím reliku. Každopádně teď už začíná spíše splitpushovat. Uvidíme, co se tady tým Cyber Factory rozhodne udělat. Spíše budou chtít denajnout vizi, což je pochopitelné, jelikož můžeme vidět, že opravdu ze strany ITG celá bot i top, dá se říct, září. Vardy jsou opravdu všude rozmístěné. Každopádně by oba týmy už pomalu mohli uvažovat o Nashorovi, který se blíží, obzvlášť tým ITG, který má Munda, který to může velice lehce tankovat. V 22. minutě rozdíl 2 killů a goldy, můžeme říct, skoro na stejno. Ano, ty 2000 možná budou hrát nějakou malou roli, ale 2000 děleno 5. Můžeme se podívat, kdo konkrétně má nejvíc goldů. Je to Irelia, která vede o 400 goldů oproti Mundovi. Když si teda vememe, že každý hráč by vedl o 400 goldů, což vychází ty 2000, tak dobře, je to nějaký longsword, je to nějaká bota, ale není to nic. Ovlivní to celkový konečný výsledek teamfightu? Já si nemyslím. Rozhodně jsou tady oba dva týmy závislí na tom, jakou budou mít pozici v teamfightech a jak se k tomuhle teamfightu postaví. Rozhodně jde vidět, že ani jeden z týchto týmů nechce nic prounout. Každopádně vidíme ty wardy, které jsou placenty okolo Nashora ze strany ITG, je opravdu dost. Vidíme, že úplně všichni doslova, i včetně AD keríčka, si kupujou wardy, i both teda AD a i AP keríček si kupujou wardy, opravdu chcou tu vizi získat ke své straně, opravdu chcou vidět úplně všechno, co můžou, jelikož Nashor je momentálně velice podstatný objektiv. To s tebou naprosto souhlasím. Ta vize, která je u Iron Team Gamingu, je docela šílená, ale jak na to odpoví Cyborg Factory? Oni přece jenom opět se grupují kolem draka, ale drak není tak důležitý objektiv jak Baron. A myslím si, že Cyborg Factory by si měli neuvědomit, oni si to samozřejmě uvědomují, ale konečně se dokopat k tomu, že v pěti půjdou k tomu Baronovi, koupí ty sweepingy, koupí ty pingvardy, vytvoří si tu vizi, přece jenom vedou o 2000, tak přece sakra investujeme ty 2000 do té vize a další teamfight by měl být v náš prospěch. Tímto jenom docilují toho, že Iron Team Gaming můžou hrát agresivně, můžou vytlačovat a baitovat kolem Barona, což dělají právě teď, a oni ho dokonce začínají bez jakékoliv vize Cyborg Factory, a navíc Kog'Maw je právě teď na botlince. Pět hráčů z Iron Team Gamingu rozjíždí Barona hodně rychle, Démon dává pingvardu i normální vardu přezeď. Pouk od Xerut a Nalukarda není dostatečný velký, ale Xerut používá účko, okamžitě vytlačuje Jinx úplně pryč, crescendo použitý na 4 lidi, účko od Lulu padá na Hidana, nicméně Iron Team Gaming pokračuje dál, Sveglo ale nainicioval Engsera, společně s Lysinem berou první kill, Xerut chaseuje dál, Engser by měl být další targetem, proto flashuje přes zeď, Alucard používá slow, nicméně shutdown a Hidan bude dalším targetem, kterého si Sveglo vybere, Hidan utíká, jak mu nožky stačí, i přesto, že Fox Flush je opravdu všude, tak ho netrefil on, ale Xerut a i mi teďka ještě navíc facecheckne dva lidi. A Iron Team Gaming tohle zrovna moc dvakrát nevychytal. A vypadá to, že Cyborg Factory i bez jakékoliv vize nebo bez jakkoliv výhodné situace, protože víceméně půlku fightu byly 4-5. Najednou nejenže vyesovali Iron Team Gaming, ale ještě navíc získají Barona. A jediný, kdo jim je schopný oponovat, je Mundo, který to jen tak stíhá. Jestli tady vůbec něco udělá, těžko říct, vypadá to, že přes zeď se nedostane. Bude chtít kvéčkem něco udělat, ale Dirtgen s přehledem smajtuje Barona a Iron Team Gaming nejsou ve vůbec dobré pozici. Fox stejně tak není v dobré pozici, protože Engser je příliš silný. Veary se blíží směrem k midlince, aby něco udělal Foxovi společně s Mundem, ale z toho vůbec nic nebude, nebyla tam vůbec žádná vize z Iron Team Gamingu, bylo riskantní se tam hejbat, stejně tak jako je riskantní teďka midhem, protože pět hráčů z bývalého Ensoxu, neboli ze Cyborg Factory, mají teďka Baron buff. A kromě toho, že vyhráli poslední tři teamfighty, což samo o sobě o něčem vypovídá, tak s tím Baron buffem to ještě bude daleko víc brutální. Obzvlášť, že to máme na Xeratovi s kombinací s Kog'Mawem, který budou opravdu dávat velký poke damage do týmu ITG. Zkrátka, ale tam ten možná nějaký wave clear bude, jelikož máme i Imiho, který zvolil nebude mít malý wave clear.
Ale myslím, že to nebude stačit. Obzvlášť proti Xeratovi, který bude mít celkem už dost velký damage. Nesmíme zapomenout, že každou minutou, co se dostaneme hlouběji do hry, tak Xerat bude outscalovat Lulu, jelikož ty její přepočty jsou o daleko vyšší. Tím pádem ten damage bude opozdat. Jenom teď v tímhle posledním teamfightu okolo Nashorda udělal výbornou práci. Trefil všechny tři ultimátky na klíčový target, což byl Alucard. Dá se říct, že naprosto ho vyřadil z teamfightu předtím, než vůbec se do něho dostali. No a Alucard už pak nemohl přijít na range basic ataku, myslím, jenom 200, používal spely. 200 životů hned na začátku teamfightu. Alucard tam udělal výborný play a i tím, jak se flashil, dá se říct, a trefil kvěčkem 3 nebo 4 lidi. Opravdu ten AOE damage tam hodně působil a dá se říct, že úplně outplaynul svého oponenta Amiho. Co se týče té práce, co tady udělal, jde vidět, že Alex Rad celkově sám od sebe jako champ je schopen toho v teamfightu udělat daleko víc než Lulu, která spíše hraje tu roli supporta. Ta by se možná trochu více hodila právě ke Kogmavovi, který strašně sílí. A přece jenom víme všichni, že je to hypercarry. Hypercarry by ale mohl být Xerud, který Angsera zhazuje na polovinu healthu za doprovodu damage, který dává hitgen svým kvéčkem. Poke od Foxe taky není vůbec příjemný, Trinity Force mu dopomáhá k tomu, aby byl ještě o něco výraznější. Xerud vyhání 4 hráče z Iron Team Gamingu zpátky do báze a jde se siegeovat. A jde se siegeovat ze strany týmu Cyborg Factory, který má Baron Buff, a i když Irelia není moc tanky a nemůže si dovolit nějaké crazy divey, tak ten poke a vytlačování a CC, které dává Sona Cyborg Factory, holy moly, ty jejich teamfighty jsou úplně neskutečně silné. A jestli démon trefí opět nějakou ultimátku, zahraje nějakou ukolébavku minimálně třem lidem, tak to bude dost možná i GG. Doslova ukolébavku, možná se tady upouští do teamfightu, vidíme, že Angster musí vytlačovat, musí zachraňovat turetu, používá účko, nicméně jde okamžitě k zemi, protože Xerud společně s Veglolem mají příliš velký damage, tak jako Fox Crescent dopadá na jeden target, to ale nevadí, možná démonovi nakonec, jo, protože kvůli tomu umřel, to ale vyhovuje naprosto Alucardovi, který tím pádem může pokračovat dál. Xerud mu ale řekl ne, tudy cesta nevede a musel se stáhnout zpátky. I přesto, že schytává nějaké ty dvojité Včka od Jinx, stále to nestačí. A Jinx bude muset bránit proti Dirtgenovi, který dostává ale šílený damage, jde okamžitě k zemi. Alucard pokračuje dál, situace 1v4 si odnáší první kill. Fox by měl být dalším targetem, nicméně Summoner Heal zařizuje, že kill si odnáší až teprve Imi a Sveglol to tady docela dost pěkně pozbíral. Dá se říct, že ano, ale za celou tu dobu, co tady Sveglol sbíral killy, tak tady Xerud poukoval se svým Xeratem, možná bude v problémech. Protože na něj okamžitě naflashoval Mundo, který perfektně trefil slow, zapíná si dvoj TV, aby ignoroval nějaké ty stuny a slowy, které je Xerud schopen vyprodukovat, a tohle je dost jednoznačný kill Sonic Wavem ze strany Vario neboli junglera týmu Iron Team Gaming. Výborně zahrané, uvědomili si, že se rozhodl tam zůstat. Nakonec si díky vizi, kterou ještě mají, vidíme, kolik tam měli ward položených, tak si mohli ho velice snadno odchytit. A tohle přesně potřebuje teďka tým ITG udělat, protože vidíme, že v těch teamfightech zkrátka už nemají takovou moc. Obzvlášť když jsou proti třím, dá se říct, velice silným late game pickům. Kyle je jedna z, dá se, ne přímo hypercarry, ale dá se říct, že jedna z těch velice obtížných čempů, který musíte proti ní hrát. Obzvlášť, jakmile si dostavit ty, tam je ten AOE, když tam opravdu bude poznat. Už má dostavený Hurricane, má na Shorestuff. Moment, kdy si dostaví ten Void Stuff, kterou teďka začíná ustavět, tak opravdu ten damage bude poznat. A nesmíme zapomenout, že do toho všeho tam bude Kog'Maw, který taky nemůžeme jen tak zapomenout na jeho damage. A ještě k tomu, do toho bude Xerud, který taky dost bude bolet, obzvlášť už má dostaný ten Void Stuff. Jediný problém v late gameu by mohl být pro Cyborg Factory Mundo, přesně který tak. Sám o sobě je Mundo. Ano. Mundo je prostě Mundo. Nemusíme na druhou stranu komentovat. Damage procentuální, který dokáže vytvořit Fox za Kog'Mava, by mohl zajistit, že Mundo půjde hodně rychle k zemi a bude úplně jedno, kolik bude mít armoru, magic resistu, healthu nebo vůbec čehokoliv, já nevím, swag pointů nebo já nevím, fakt zlatých hvězdiček, červených praporků, to je zkrátka fuk. Kog'Mav v lejtu nakrájí úplně cokoliv. A zase se přikláním k tomu, že Iron Team Gaming najdou naději v tom, že mezi tím, co Kog'Mav se bude starat o to, kde je Mundo, aby ho mohl zabít, tak Vere může skočit ze zádu, kopnout Kog'Mava, který je absolutně bez escapeu, a pokud nepadne Dirtgen účko okamžitě na Foxe, protože Dirtgen může být ať už mimo pozici, nebo jeho účko může být dávno použité, ten moment není jak zachránit AD carry týmu Cyborg Factory, který nemá escape a není schopné 1v1 fightit proti Bruiseru. Rozhodně ne v téhle fázi.
ale vidíme ten damage od Foxe, dá se říct, že Kog'Maw je jeden bránských counterů proti Kog'Mawovi, jelikož teda proti Mundovi, jelikož máte ten procentuální damage po straně s Vaynou, je to nejefektivnější pick proti takovým silným tankům, například jako je Mundo, protože zkrátka ostatní AD carryčka musí zatím přežít toho Munda, neboli nemají spíše, mají problémy ho odchytit, a možná se pouštěl do fightu. Vypadá to, že Hidan bude prvním targetem Cyborg Factory, Crescendo padá na dva lidi, okamžitá iniciace z Veglola, Dengser neví, kde mu hlava stojí, ale Veary to ví naprosto přesně, skáče, bere první kill, Dirtgena donutí použít účko sám na sebe, mezi tím, co Alucard ho doráží hned po jeho skončení, Hidan padá k zemi, Engser společně s Inim chtějí pokračovat, můžou si to dovolit, protože jak Fox, tak z Veglol jsou na low healthech, Veary se připojuje na party trefený Sonic Wave, ale nedovolí mu stejně iniciovat, což je docela škoda, protože tady chybělo docela málo pro to, aby padl minimálně další triple kill ve prospěch Alucarda, který je vidět, že z Jinx ví a krájí opravdu perfektně, kajtuje perfektně. Zkrátka vůbec není useless a ty dva defenzivní itemy na něm mě docela zaráží. Bude velký problém momentálně pro Xerata sundat Jinx, ale možná se tady pokusí ho odchytit. Mají dostatečný movement speed, mezi tím co Veary skáče přímo na Xeruta. Nemusí ani používat kick, Ečko mu zaručí, že má dostatečný damage. Další W od Alucarda s movement speedem, ještě perfektně trefený Sonic Wave od Veary ho dává další kill junglerovi, týmu Iron Team Gaming a navíc Bubla a Safeguard na Inyho. Ho zachrání před pasivkou, která by jinak mohla být dost nepříjemná a možná i Bruisera týmu Iron Team Gaming usmrtit. Lebo velice podstatný teamfight, vidíme, že zkrátka v moment, kdy se povede Jinx odchytit, neboli dostat minimálně jeden kill a proknout tu pasivku, tak je to pro Xeruta velice obtížné trefit Jinx s jakýmkoliv skillshit a možná bude v problémech. Alucard facecheckuje cash s Dirtgenem, který má neskutečný damage, tohle je shutdown a Dirtgen pokračuje dál. Veary by měl být dalším targetem, nicméně Engser mu jde přímo naproti, chce zastavit tady to DPS prase, které se jmenuje Dirtgen, rozdává neskutečné čočky, ještě stahuje Engsera sebou a mezi tím s Veglou společně s Demonem musí pokračovat dál, protože jak Veary, tak Hidan mají low healthy. Imim sice dělá doprovod, ale Chase jde přímo teď, mu nadbíhá Sveglol, který dostává movement speed, může se pokračovat dál, nicméně Hidan i Veare to obešli z druhé strany a všichni budou tak nějak safe? Možná se Xerud, ale pokusí tady něco podniknout, jelikož má ultimátku zaplou, ou. Veare je targetem a dostává snipe, wow. Vidíme ten range Xeruta, který momentálně má, je to opravdu velice obtížné proti němu hrát. Damage je taky celkem velký, nesmíme zapomenout, že tohle ubere třikrát tenhle celkový damage, což není obzvlášť malé číslo, když si vezmeme kolik má ability power, momentálně má 450, takže ten ratio tam rozhodně je nad 2, nebo ne, nad 1, pardon. Každopádně víme, že se odnáší ho na Shora, což bude velice podstatné pro tým Cyborg Factory, ale předtím, jak jsem zmínil, moment, kdy Jinx se povede uchytit jeden kill, tak to bude velice problematické pro Xerata jít na damage, protože jsme zapomenout, že všechny skillshoty momentálně u Xerata jsou skillshoty, takže musíte je trefit a je to velice obtížné trefit Jinx, která má, dá se říct, 700 nebo 800 movement speedu. Opravdu pro ně je velice na druhou stranu lehké se nenechat odchytit od Xerata, protože je to téměř nemožné trefit ultimátku na Jinx, která má 900-800 movement speedu. Tím pádem musí ho zamezit to odchytávání, důvod tomu je tam i ta Kayle, která tady tohle zamezí, aby mohla Jinx dostat ten early reset předtím, než se Xerat pustí do toho damage. V teamfightu, co byl ještě úplně předtím, tak Dirtgen umřel hned na začátku, bez toho, aby téměř nic udělal. Důvod tomu také jsme mohli vidět na ten reset, předtím než vůbec Xerat se pustil do teamfightu. Každopádně teď možná se pokusí o nějaký fight. Vypadá to, že Iron Team Gaming nechtějí nechat svůj bot inhibitor úplně náhodou padnout. Což by se jim mohlo podařit docela dobře, protože i přesto, že Cyborg Factory mají svůj Baron buff, tak teamfighty Iron Team Gamingu nejsou vůbec slabé, těží hlavně z toho, co dělá Alucard. A to je docela šílené. Na druhou stranu, to, co nám ukázal Dirtgen v posledním teamfightu, jestli to vůbec teamfightem dá nazývat, je úplně šílené. Takhle silného junglera málo kdy najdete. Trefený Sonic Wave od Veareho, který se rozhodl, že nechce iniciovat. A to je možná škoda, protože v případě správného zahrání tady mohl kopnout až 4 lidi.
Určitě to bylo škoda, vzhledem k tomu, že Lee Sin v tenhle moment tady spíše působí jako CCčka, takže jeho úkol je momentálně trefit, dá se říct, ultimátku na více než jednoho člověka, nebo jí zefektivnit minimálně, může klidně jednoho odpadnout, ale možná by mu bude problémek. Démon dostává odchyceno, Christian dopadá na tři lidi, vůbec nic nezmění na tom, že padá k zemi, stále tak Angser zapíná účko, VR mu dává okamžitý follow a perfektní flash na Foxe, netrefuje, ale Kvéčko má dostatečný movement speed, Blade of the Ruined King padá právě teď na Munda, který se ho snaží dohnat, nechápu, co teď právě VR dělal, šel se podívat, jestli tam není drak v rychlosti, mělo to asi po cestě, nějak mu moc tomu to nevadí. Další trefer je Kvéčko, Irelia mezi tím skáče přes zeď na Lee Sina, který měl sice benchy, ale vůbec mu to nepomohlo k tomu, aby dostával obrovský damage od Dirgena, který mu dal follow-up. Mezi tím, co Alucard se snaží zabít Xeru, ta jenž dostává účko. Nestačí to tudíž, Iron Team Gaming pokračuje dál, Dirgen by měl být dalším targetem, Intervention už není na cooldownu up, to znamená, že se nemůže pokračovat, rychlo růst padá Olulu, to znamená, že Iron Team Gaming může pokračovat dál, čtyři hráči mají úplně minimum healthu a tady Xeru používá účko. První padá, až Mundo, Alucard má sice ready svůj G, ale padá k zemi, protože Fox měl výbornou pozici. Jedan se snaží aplikovat stun, nicméně Fox se flashu přes zeď. Xerud se snaží ještě něco získat z Baron Buffu a damage, který má, to se mu ale nedaří, protože Imi získává kill a tři hráči z Iron Team Gamingu kontestí nepřátelskou jungli naprosto v pořádku. Velice blízký teamfight, bohužel se nepovedlo. Xerutovi ukazuje si poslední kill na Jinx, který mohl být klíčový pro to, aby se jim povedlo nakonec zabít celý tým následný Ace. Každopádně vidíme sílu týmu ITG a z Jinx, která můžeme asi souhlasit tady dělá nejvíc momentálně. Ty resety nebo ten celkový damage, co tady nabízí, tak je opravdu největší od týmu ITG, jelikož Lulu na Imi nedává až tak velký damage. Tady spíš hraje roli supporta, ten damage opravdu půjde vždycky od Jinx, kdy tomu také musí se zaměřit na to sundat Jinx. Bude to možná trochu jednodušší, vzhledem k tomu, že Jinx nemá v tenhle dalším následujícím teamfightu, nebude mít Guardian's Angel, který, dá se říct, tentokrát trochu zachránil. Každopádně jsem celkem zvědav, jak tohle bude probíhat. Furt si stojím za tým, že mají silnější tým, tedy Cyborg Factory by měl mít silnější late-game tým. To s tebou naprosto souhlasím, přece jenom jsme na začátku 38. minuty late game, nám klepe na dveře. A zatím se zdá, že i přesto, že Cyborg Factory, jak říkáš, mají silnější tým, tak Iron Team Gaming nejenom, že jsou schopni jim oponovat, oni jsou schopni je docela dobře naklepat. A tady dost záleží na pozici, kterou má Dirtgen, protože i přesto, že je jungler, tak nedokáže tvořit frontlinku. Je to AP carry, nebudeme si nic nalhávat, je to AP carry v jungli. A vzhledem k jeho itemům, když se podíváme na goldy, má 14 711 goldů. Dirtgen má nejvíc goldů ve hře po Alucardovi a nejvíc goldů z týmu Cyborg Factory. Jako jungler se právě tenhle člověk stal hlavním carry celého týmu a podle toho to taky vypadá a divím se, že on není ten, který si ten debuff právě teď bere. Velice silný, obzvlášť když už má full itemy na kill, každopádně po straně Xerutem ten AOE damage tam opravdu bude, možná jim trochu chybí od CC, neboli Démon sice dává dost CC, ale musí se jim povést, zrealizovat ultimátku minimálně na 4 lidi, jelikož v moment, kdy se jim tohle povede, tak můžeš se mnou souhlasit v tom, že ten AOE damage od Dirgena do toho Xeru a Fox, když tam bude střílet do nějakého toho tanka, tak každopádně to bude velice rychle dolů. Uvidíme, co se zkusí vymyslet s tímhle kompilací. Každopádně víme, že se grupujou na mid a budu se pokusit nějaký siege. Uvidíme, jestli Cyborg Factory dokonce půjdou i deep do nepřátelské báze. Já si nejsem úplně jistý, jestli si to právě teď můžou dovolit. Nicméně Dirgen je dobrý. Dirgen je hodně dobrý teďka se svým damagem a jsem zvědavý, jestli intervention postačí pro nějaký ten divík, protože většinou musí být použité defenzivně, ať už na Kog'Mava nebo na Xeruta, kteří se sice drží v bezpečné vzdálenosti, ale v případě, že dojde na dive, tak nebude na výběr. Dirtgen teďka není healthově na tom úplně nejlíp, očekával jsem možná pomalu už nějaké intervention nebo účko od Jinx, které sice je pořád na cooldownu, ale toho jsem si předtím samozřejmě nevšiml. Alucard clearuje. Tady přichází účko od Xeruta, dobře vytrikovaná první, perfektní crescendo, Alucard dostává really, Cyborg Factory jsou teďka v situaci 4-5 a nevím, co teď Iron Team Gaming budou chtít vymýšlet, protože Dirtgen to kropí ze zádu úplně naprosto s přehledem. První, kdo půjde k zemi, je VR za doprovodu damage, který dává Xerut. Cyborg Factory můžou pokračovat dál, Equilibrium Strike na Angsera zajistí, že Randuin padne naprosto trefený se slowem, ale nezabije ho to.
tím chci říct, ten slow úplně nestačil. Tohle nejenom, že bude jeden inhibitor, tohle bude druhý inhibitor. A možná to bude i hra, protože Cyber Factory pushují první Nexus turetu. Hidden se to snaží bránit. Imi běhá s Homeguardem a tam i zpátky, jako by s tím nemohl vůbec nic dělat. Ani moc nemůže, protože Démon se okamžitě healuje na půlku healthu. Fox ještě kajtuje Angsera, ale to už je úplně jedno, protože Nexus padá ve prospěch tým Cyber Factory a ti vyhrávají.